Tak celý zápas si myslím, že byl vyrovnaný až do té červené karty, která nám určitě pomohla. Měli jsme pak daleko větší držení míče a vytvořili jsme si nějaké příležitosti. Tam Kuba Řezniček mohl už dávat první gol. S čárem mu to někdo, myslím, vykopával. A já jsem věřil celý zápas z lavičky, že když se tam dostanu, tak to můžu rozhodnout. A jsem rád, že se tak stalo. Ptám se na tu golovou situaci. Zdánlivě skandmé, tak bylo to tak? Tak většinou tady ty góly jsou pomalu nejtěžší, protože člověk už slaví sekundu, dvě předtím a musí se plně koncentrovat, aby to tam ve finále v té bráně skončilo. Tak jsem rád, že se mi povedlo ten míč udržet hlavně na zemi a skončilo to v bráně. S jakými pokyny jsi na hřišti šel, že těch postů, které můžeš nastoupit, je víc? Tak měli jsme se pohybovat s Kubou Řezničkem vedle sebe, vzhledem tomu, že on je víc silový typ útočníka, jsem víc tahový, tak jsem se měl pohybovat hlavně pod ním a sbírat nějaký odražený míče. A hlavní úkol byl rozhodnout zápas, dát gól, tak myslím, že jsem úkol splnil. Samozřejmě herně ještě tam nějaké rezervy byly. Cítím na sobě, že musím určitě dotrénovat nějakou kondici, ale hlavně je to taková ta zápasová kondice, která mi chybí, tím, že jsem dlouho neodehrál nějaký zápas. To asi jako vnímala kabina, poslední tři dny, kdy bylo to halo okolo Volka, řeší se to jako hráči, nebo se to jako jinak vidí? Jenom lehce se to tam tak nějak jakoby probralo, ale myslím si, že je to jsme lidi, takže chyby se dělají, ať už v tomhle nebo v některých jiných věcech, takže jsme to pochopili a asi úplně neřešíme, koho dostaneme, chceme postoupit dál, to je hlavní cíl. V prvním zápase hned první gól, tak už si stihl z kluky probrat, jestli tebe něco bude stát, nebo ještě nebylo? Už jsem to slyšel hned při Oslavě na hřišti. Pár sekund po střelení, že to bude drahý, ale tak s tím jsem počítal. Jsem útočník, takže nějaký bonus za gól tam snad je taky, takže se to vyrovná.